Přemýšleli jste někdy nad tím, k čemu jsou tyto kovová oka na křídlech letadla? A nebo za jakým účelem jsou na stranách eskalátorů namontovány tyto kartáče? V dnešním videu si ukážeme 5 věcí, které možná používáme jiným způsobem, než ke kterému jsou převážně určeny. A nebo vlastně ani nevíme, k čemu tyto věci jsou. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. 5. místo. Trojúhelníky v letadle. Pokud často cestujete letadlem, možná jste si všimli, že nad některými sedadly jsou vylepeny trojúhelníkové nálepky. Někdy tam je jen jeden trojúhelník, někdy dva a někdy třeba tři. Pro běžného cestujícího však žádný význam nemají a pokud jsou zrovna nad vaším sedadlem, nemusíte z nich mít žádné obavy. Trojúhelníky jsou určeny zejména pro posádku a slouží k označení místa, odkud je nejlépe vidět na křídla letadla. Během letu je totiž občas potřeba křídla vizuálně zkontrolovat, zda je všechno v pořádku. Kromě toho trojúhelníčky nad sedadly mají také ekonomický význam, a to v případě, kdy letadlo není plně obsazeno. Posádka se bude snažit cestující posadit co nejblíže úrovni křídel, čímž se dosáhne lepšího vyvážení letadla a menší spotřeby paliva. 4. místo. Oka na křídlech. U letadel ještě na chviličku zůstaneme. Letadla mají mnoho bezpečnostních prvků a mezi ně patří i tato kovová oka na křídlech. I když se to nemusí na první pohled zdát, jejich funkce je velmi důležitá, a to v případě nouzového přistání. Tato malá oka slouží k připevnění pomocného lana, kterého se pasažéři mohou přidržet při evakuaci letadla. Zejména když se nouzově přistává na vodě a křídla jsou mokrá a kluská. Pomocné lano se v tomto případě opravdu hodí. 3. místo. Kartáče na eskalátorech. Tyto kartáče většina lidí používá k očištění své obuvy. A pokud jste jedním z nich, napište mi to dolů do komentářů. Já samozřejmě nejsem výjimkou. Možná ale tušíte, že čištění bot není tím hlavním důvodem, proč tam kartáče jsou. Takže jaký je jejich účel? Odborně se jim říká odkláněcí kartáče a jejich přítomnost by měla upozornit cestující na bezpečnou vzdálenost od kraje eskalátorů. Mohlo by se totiž stát, že se například tkanička nebo nohavice zasekne mezi stěnou a pohybující se částí eskalátorů a způsobit tak nehezká zranění. 2. místo. Nálepky na ovoci. Transport ovoce a zeleniny z farmy až ke konečným zákazníkům může být v některých případech velmi zdlouhavý a dokonce se odhaduje, že až 52% sklizně se ke spotřebitelům vůbec nedostane z důvodu předčasného zkažení. I z toho důvodu každý kousek ovoce obsahuje tyto nálepky. Kromě země původu a názvu dodavatele plní tyto nálepky dvě další funkce, o kterých možná ani nevíte. Tato společnost z Malajzie používá speciální organické nálepky, které obsahují směs ionizovaného chloridu sodného a včelího vosku, což podle společnosti pomáhá zpomalit aktivitu bakterií a tím zpomalit proces dozrávání. Nálepka tak udržuje ovoce déle čerstvé a šťavnaté. Kromě toho tyto nálepky obsahují číselný kód, který má různé významy. Když má například nálepka čtyřmístné číslo a začíná číslem 4, znamená to, že ovoce bylo ošetřeno pesticidy. Pokud má nálepka pětimístný kód, který začíná číslem 8, znamená to, že ovoce bylo geneticky modifikováno. V opačném případě, pokud má ovoce pětimístný kód, který začíná číslem 9, znamená to, že bylo vypěstované zcela organicky. 1. místo. Opěrka hlavy. Opěrka hlavy v automobilech je prvek pasivní bezpečnosti, který má za úkol ochránit vaši krční páteř v okamžiku dopravní nehody. Kromě toho je zde ovšem ještě jedno využití, o kterém možná ani nevíte. V případě, že s autem sjedete do vody anebo se dostanete do situace, kdy se nelze dostat ven dveřmi, jedinou cestou ven budou okna. A právě opěrka hlavy vám v tom může pomoci. Když ji jednoduchým tahem nahoru vytáhnete, zjistíte, že má dlouhé kovové tyčky a ty lze použít k bezpečnému a přitom efektivnímu rozbití okna. Přesně tak, jak to vidíte ve videu. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.